Příjemný dobrý večer vám všem. Již po čtvrté a naposledy se scházíme v prostorách Era světa, abychom se věnovali zajímavým nápadům studentů, kteří je dokázali rozpracovat do velkých vědeckých prací. Dnešní večer bude ve znamení diskuze o takových věcech, jako jsou aplikace, Facebook, dokonce se dostaneme i k plagiátům. A na stojáka se nám totiž představí 5 studentů absolventů, jejichž práce mají technické zaměření. Každý z nich bude mít 9 minut na to, aby nás přesvědčil o tom, že jejich vědecký projekt dává smysl. A je o co hrát, protože ten nejlepší z nich dostane 10 000 na své další studijní cesty. Tento dárek si pro ně připravil generální partner Era svět. O tom, kdo si tu cenu odnese, rozhodne porota. Dovolte mi, abych ji společně s vámi přivítal. Jako první bych vám rád představil Šárku Hastrmanovou, která má na starosti produkci a dramaturgii celého prostoru Era svět. Šárka vystudovala sociologii na Karlově univerzitě, působila na Akademii věd a později řídila Respek Institute. Dobrý večer. Dovolte mi zde přivítat také druhou ženu poroty, která je koordinátorkou začínajících firem Inovacentra ČVUT, Janu Hodboďovou. Dobrý večer. A pak je mou milou povinností tu přivítat také zástupce ČSOB, pana Jana Roubka. Dobrý večer. Ještě jenom dovětek, že pan Jan Doubek pracuje řadu let právě v bankovnictví a je manažerem klientské komunikace značky Era a také přednáší na Jihočeské univerzitě. A teď už mi dovolte přivítat pány profesory. Začnu panem profesorem Šafaříkem ze strojní fakulty ČVUT, konkrétně Ústavu mechaniky tekutin a termodynamiky. Těší nás, že jste opět dorazil, pane profesore. A stejně tak nás těší, že můžeme mezi námi přivítat pana prorektora Pavla Hasala z VŠHT. Dobrý večer i vám. Svého favorita budete moci zvolit i vy, publikum, formou jednoduchého hlasování po těch 5 prezentacích. Od vás dostane diváckou cenu předplatné Hospodářských novin na jeden rok, kterou věnoval do této soutěže mediální partner, zpravodajský server iHned. A rád bych poděkoval i dalším partnerům, jako je Student Agency, Majáles, Studentská unie Univerzity Karlovy a dalším mediálním partnerům, jako je časopis Sociál, UKáčko a moc rád bych taky poděkoval audiovizuálnímu centru studentů ČVUT, kteří ty prezentace natáčí, zpracovávají, aby je pak mohl zpravodajský server iHned uveřejnit v rubrice HN Dialog. Tak. Kdo se nám dneska večer představí? Bude to 5 studentů, kteří přicházejí tak nějak za vámi taky s prosbou, abyste jim dali komentář, zpětnou vazbu k tomu, jak jsou daleko v těch svých pracích, abyste jim pomohli. Nabídli jak tu zpětnou vazbu, tak třeba nějaký zajímavý kontakt a tak dále. Budu moc rád, když se to všechno bude dít v přátelské atmosféře, ta pětice už je celá nervózní, jestli vás zaujme, takže pokud kriticky, prosím, tak milé kriticky. Tak, jako první se vám představí Šimon Suchomel z Masarykovy univerzity v Brně. Hned po něm bude následovat Hana Šošolíková, rovněž z Masarykovy univerzity, a Tomáš Kořínek, pro změnu opět z Masarykovy univerzity. A tu pětici doplní Markéta Kubánková z Českého vysokého učení technického v Praze a celý diplomky završí Miroslav Bartizal z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Technická kategorie přinesla opět různorodé podněty, různorodé nápady z různých částí České republiky, takže se máme opět na co těšit. A jako první je připravený Šimon Suchomel, který svou práci obhajuje v rámci oboru počítačové systémy a technologie. Pojďme se podívat na jeho pozvánku. Thank you.
Rád bych vás pozval na svoji přednášku o systémech pro vyhledávání plagiátů. V přednášce se zaměřím na metodiku vyhledávání zdrojů a představím konkrétní systém vyvinutý na Masarykově univerzitě. A v prezentaci se taky dozvíte, že vysoké školy a vlastně i jakákoliv jiná instituce může tento systém jednoduše využít. Tak, jak je vidět, dneska začneme pěkně z ostra. Odhalování duplikátů je samozřejmě stále aktuální téma a Šimon bude mít 9 minut na to, aby nám ukázal, v čem je jeho práce inovativní. Předám vám slovo. Já děkuji. Dobrý večer, vážená porota, vážení hosté. Já se zabývám vyhledávání plagiátů. Plagiát je poměrně složitý pojem a proto ho vysvětlím jednou jedinou větou. Je to v podstatě zneužití cizí práce. A ta složitost je právě v tom slově práce. Není to pouze nějaký text, ale práce tak, jak si ji představujete komplexně. Mluvíme-li o plagiátech, lidé většinou myslí kopírování. Většinou myslí krádež, ale ta problematika je mnohem složitější. My máme celou řadu forem plagiátorství. Máme celou řadu škál rozsahu těch, rozsahu prohřešku toho plagiátorství. A proto potřebujeme celou škálu řešení a metodiku, jak se tím vyrovnat. Opravdu ne každý plagiát je v podstatě ta krádež. Většina vlastně plagiátů není, protože většinou se jedná vlastně o nějaké nedorozumění nebo v podstatě o neznalost těch studentů, neznalost používání cizí práce, neznalost o citační normy. A plagiáty, nebo ta metodika plagiátů má docela zajímavé a unikátní vlastnosti. Jinak se s vámi o tom nikdo nechce bavit, a protože je to takové choulostivé téma. A nestane se, že by za vámi přišel student a řekl, no, já jsem minulý týden skopíroval takový skvělý článek a vlastně teď zjišťuju, že to nebylo úplně dobré, protože jsem se u toho moc nenaučil. Tak to se bohužel nestane. Studenti většinou v plagiátorství, nebo to odhalování plagiátorství vztahují jako útok na svou vlastní osobu, což v podstatě není pravda, my se jim snažíme v tom pomoci. A typická reakce institucí a studentů je následující. Oni o tom nechtějí slyšet, oni to nechtějí vidět a nechtějí o tom mluvit, protože je to poměrně choulostivé téma a hlavně je to docela ostuda, když se něco takového zveřejní. A většinou taky říkají, že no, proč bychom řešili nějaké plagiátorství, když u nás se nic takového neděje. Ale děje. A já vždycky žasnu nad tím, když zjišťuji, kolik toho plagiátorství se děje. V podstatě celá veškeré univerzity v Africe jsou doslova zamořeny plagiátorstvím. Například Anglie je úplně typický příklad toho pštrosa, protože tam se vůbec nezveřejňují závěrečné práce. A nejznámějším výzkumem asi v této oblasti je výzkum profesora McCabe z Ameriky a z Kanady, který zjišťuje, že vlastně 52% středoškolských studentů přiznalo nějaké kopírování z internetu bez udání zdroje. No, za prvé to je obrovské číslo a za druhé z toho vyplývá, že vlastně to vzdělávání a osvojování si těch znalostí je potřeba přesunout mnohem dříve než na vysokou školu. A dovolte mi vysvětlit ten pojem osvojování znalostí tady v té problematice. Moje kamarádka hraje na guženk. Asi si říkáte, co to guženk je. Je to takový velký čínský strunný nástroj. A kdyby ona vám vysvětlila, jak se na ten nástroj hraje, a stejně byste si u toho říkali, sakra, co to ten guženk je, že jo? A teď by vám ukázala, jak ty struny fungují a jak to se to celé dělá, tak byli byste připraveni na koncert potom? No, asi ne. Co by to chtělo, abyste na ten koncert byli připraveni?
chce to cvičit mi nějakou zpětnou vazbu, poslouchat se a tak dále. To stejné v tom vzdělání. My nemusíme ani chodit tak daleko. U nás nejznámější kauza je vlastně plagiátorství na Právnické fakultě Západočeské univerzity v Plzni, kde tehdejší proděkan Ivo Tomažič vlastně skopíroval celou svoji disertační práci a vyústilo to v celkem velké pošramocení pověsti celé univerzity. A my ostatní ale můžeme děkovat těmto třem pánům, díky bohu za tuto kauzu, protože dneska každý v České republice si je vědom toho, že plagiátorství se nedá brát na lehkou míru. Jinak evropský mnohem známější případ je případ nejoblíbenějšího politika v Německu, nebo té doby nejoblíbenějšího, což je Karel zu Guttenberg, který byl v roce 2009 ministr obrany. Jeho disertační práce dokonce byla oceněna jako nejlepší práce roku, jenomže záhy v roce 2011 se projevilo, že na 94% stránek se vyskytovalo vlastně nějaké plagiátorství. A Karel zu Guttenberg potom byl nucen odstoupit z úřadu a byl mu odebrán titul, což bohužel u nás není možné, což je podle mého názoru ještě celkem chyba v naší legislativě. A jak z tohoto se dostaneme ven? Jaký je ten odrazový můstek? Já jsem si tady přinesl možná pro porotu několik diplomových prací. A teď jako já bych chtěl, kdybyste mi tam našli nějaký ten plagiát, že jo? Jak to asi bude složité? Tak jak si vůbec můžete být jistí, že vám předložená práce není plagiát? Ta analýza je poměrně složitá. Já tady mám sebou, jak vypadá zanalyzovaný text, který je plagiátem. Všimněte si, že obsahuje krásně vybarvená místa a ty mají přesně odkaz na zdroj. A toto vyrobit, jsou to jenom dvě stránky, představte si, že ta diplomka má stránek třeba 80, tak toto je poměrně pracná záležitost. My pro vás na Masarykově univerzitě máme řešení. My máme systém pro odhalování plagiátu, automatizovaný systém. Ten systém samozřejmě musí být jednoduchý na užívání. Očekáváte, že z toho bude něco takového. To znamená, to rozhraní je velmi jednoduché, stejně jako například hodinky. Když se podíváte na hodinky, tak většinou chcete vědět, kolik je hodin. No, od toho oni slouží, že jo. Ale zkoušeli jste někdy rozebrat hodinky a složit zase dohromady, aby fungovaly? To je poměrně komplexní záležitost. Stejně tak ten systém pro odhalování plagiátu není vevnitř jednoduchý. Jenom to nejdůležitější z toho vnitřku je to, že vlastně do toho systému vstupuje nějaký podezřelý dokument a to hlavní, to jádro je vlastně ta databáze dokumentů a ono to znamená, že ten podezřelý dokument se textově srovnává se všemi dokumenty, které v tom systému jsou. A na výstup vám ten systém dá právě podezřelé pasáže. A tady je potřeba upozornit, že to jsou pouze podezřelé pasáže. Nikdy ten systém vám nemůže říct, toto je plagiát. To vždycky vlastně musí rozhodnout ten uživatel, ten člověk. Pouze vám ukáže ty podobnosti. Tady je, jak náš systém vypadá, jeho výstup, je tady krásně vidět porovnaná práce a procentuální shoda s ostatními pracemi a odkaz na ty práce. A když se rozkliknete nějaký odkaz, tak krásně vidíte červeně vyznačené ty podobnosti. A je už na tom uživateli, aby rozhodl, jestli je to plagiát, nebo jestli je to řádně ocitovaný text. My jsme na semináři před měsícem měli jednoho kolegu z vyšší odborné školy a říkal, no na mě teď hodili zkontrolovat 160 závěrečných prací na plagiát. Co já mám dělat? No, jako tady asi naše porota, abyste to mohli číst asi tak rok, a nebo využít náš systém. My jsme mu zřídili poskytomnu a ten pán tam nahrál všechny práce a jednoduše si takhle elektronicky zobrazil ty podobnosti. Pomocí našeho systému lze odhalit drtivou většinu plagiátů.
V databázi máme přes 8,5 milionů relevantních dokumentů a z toho je 370 tisíc závěrečných prací. 370 tisíc takových diplomek. A my z zpětné vazby institucí, které používají náš systém, zaznamenáváme to, že ten systém má velký pozitivní vliv na kvalitu těch prací. Co se týká prevence, protože uživatelé sami mají zájem o vlastně ty kurzy citačních norem a sami mají zájem si práce zkontrolovat, jestli není plagiátem. Já tímto děkuji za pozornost a budu se těšit na případnou diskuzi. My děkujeme taky. Šimon nastínil problematiku plagiátů. Na porotě a vás je teď, abyste se doptávali na všechno, co vás zajímá. Tak, začne porota. Prosím. Pan profesor Šafařík. Váš příspěvek mě velice zaujal, je skutečně pozoruhodný. A já mám několik poznámek. První je, že plagiáty bývaly a budou a bude se, to jako berme, jo. Ale tady jde o jednu věc. Vždy to hraničí nebo hluboko zasahuje do etiky. A je to etika vědecká, je to etika nakonec společenská, ale mnohem horší je, když zatím jsou zisky, když zatím jsou neoprávněně získané výhody. A to už potom vidím jako trestný čin. A tady potom ta práce k tomu odhalování má význam. Zase na druhou stranu bych se domáhal toho, že když už se udělá nějaká taková analýza při tom studování toho, nebo pomocí počítače odhalování těch textů, já bych jenom připomněl výrok Isaaca Newtona. Isaac Newton říkal, viděl jsem daleko, protože jsem si vylezl na ramena velikánu. Ale v tom je právě na tomto, že on z těch velikánů dokázal vytvořit nové dílo, novou kvalitu a úplně nové poznání. A takže přimlouvám se za podrobné rozbory, za podrobné analýzy, za podrobné kritiky. Takže a bylo by možné mluvit o řadě dalších věcí, ale jenom takovou poznámku dám šanci i ostatním. Šimone, chcete zareagovat? Jasně. Já děkuji za poznámku. Jenom k tomu, že vlastně my máme takovou zajímavost, že i vy jste mluvil o té komerci, že vlastně jednou institucí zapojenou v těch našich systémech je ministerstvo ze Slovenské republiky, je to nějaké ministerstvo práce a sociálních věcí, nebo tak nějak, nevím přesně, jak se jmenuje, ale oni se zapojili proto, protože chtěli vědět, jestli komerčně zadaná analýza nějaké práce není plagiát. Jim se totiž často stávalo, že právě ty posudky, které oni platili, byly taky plagiátem, což už zase je docela nepříjemné. Jinak u nás autorský zákon plagiát vůbec nedefinuje. Díky. Šárka Ostermanová, další otázka. Já bych se chtěla zeptat, vy stále říkáte my, a jelikož je to obhajoba diplomových prací teďkon, jakou část toho projektu jste konkrétně dělal vy, protože předpokládám, že vás bylo víc, je to tým a je to asi dlouhodobější práce, tak jestli byste mohl víc pohovořit o té konkrétně vaší části, která se týkala ta diplomová práce. Děkuju. Já moc děkuji za tento dotaz, protože na to samozřejmě nebyl čas to vysvětlovat, ani jsem se pořádně nepředstavil. Já jsem členem vývojového týmu informačního systému Masarykovy univerzity, působím tam jako programátor a spolupracuju právě přímo na tom plagiátorském systému. A moje část je celá část ta, která má za úkol vyhledávat ty relevantní dokumenty na internetu. Pro nějaký vstupní dokument na základě nějaké metodiky já vlastně stahuju relevantní dokumenty, které se pak zaindexují a najdou se teda ty podobnosti. Takže to je téma závěrečné práce. Mm-hmm.
Pane prorektor, prosím. Děkuji. Vykonáte záslužnou práci. Já jsem ten váš systém párkrát použil, když jsem ještě byl proděkanem, i na svoje práce, pro zajímavost. Teď mi jenom napadlo, vy jste mluvil o té úctyhodné databázi dokumentů. A jsou prověřené, že to nejsou plagiáty, abyste nehledali plagiáty v databázi plagiátů. A nebo vycházíte ze zásady, že plagiát plagiátu už není plagiátem. Tak děkuji za dotaz. Plagiát z plagiátu stále plagiátem je. A jak jsem říkal, vždycky je na tom člověku, který sedí za tím systémem, aby to posoudil. Je možné, že i některé ty závěrečné práce jsou plagiátem. Například já jsem tady rozdal diplomky, které jsou starší. A možná jste si všimli, že oni jsou všechny rozřezané. A je to proto, protože i tyhle ty staré diplomky do nějakého roku 2001, možná 99, jsme naskenovali a jsou taky součástí té databáze toho systému. Děkuji. Díky. Tak, Jana Hodbuďová. Já bych se zeptala, jaké jsou další plány s tím systémem, protože ten systém určitě smysl má, to je jasné, ale co s tím dál? Budete to prodávat komerčně jako univerzitám nebo komu, nebo jaké jsou prostě plány? Tak ten systém je součástí vlastně národního projektu závěrečných prací, to je Thesis.cz. A taky je to součást informačního systému Masarykovy univerzity. My vlastně ten informační systém také outsourcujeme na jiné školy. Takže tam jakoby k tomu, že jste říkala, jestli prodávat, to samozřejmě jinak jako není, co bych já rozhodoval nebo něco takového. A plány jsou takové, že samozřejmě stále se snažíme vylepšovat ten algoritmus, aby to bylo lepší a lepší. My se zúčastňujeme i mezinárodních soutěží vyhledávání plagiátů. A konkrétně letos se zase finále koná ve Valencii a je to prostě součást nějaké konference, kde teda jsme uspěli s dobrými výsledky, my jsme tu soutěž několikrát vyhráli a to asi k tomu, no. Díky, díky. Tak ještě poslední dotaz, jasně. Já mám taky otázku. Jestli jsem to dobře pochopil, porovnávám zejména texty, zejména ty technické diplomky často obsahují taky schémata. Umíme porovnávat i obrázky a schémata? Děkuji za otázku. My zatím porovnáváme pouze ty texty. Jo, samozřejmě, jak jsem mluvil o různých druzích plagiátů, tak i jeden z druhů je vlastně splagiarizování struktury práce. To je třeba, co zatím ten systém neumí odhalit. Jo, nebo problematické jsou taky překlady, na tom pracujeme, ale pokud někdo přeloží poměrně kvalitně z cizího jazyka, tak se to těžko odhaluje. Pokud to někdo ale přeloží asi takovou kvalitou jako nějaký translátor, tak to jsme docela dobře schopni odhalit, protože my na to můžeme použít nějaké automatizované prostředky a ono se často ukazuje, že ty studentské překlady mají tu kvalitu těch translátorů, takže to taky docela často odhalíme. Tak díky, díky za vhled do studentských prací. Co publikum, chce se ještě na cokoliv zeptat? Tak prosím, počkejte na mikrofon. Tak dobrý den, já jsem Nadia z Bratislavy. A chcela bych se spýtať, my tiež tam na vysokých školách máme už taký informační systém, volá se, že ICE. A v podstatě v té jeho databáze jsou zatím len práce studentů vysokých škol prevážně. Ty si tam spomínal nějaké statistiky, že veľa percent študentov stiahuje práve z internetu. Takže predpokladám, že rôzne internetové články, Wikipedia možno a podobne. Že ako chcete ošetriť túto časť? Že či tam máte v tej databáze práve práce študentov alebo internetové zdroje? Děkuji. Já se zkusím vrátit na tady to schémátko toho systému. Říkala jste dobře, že často studenti můžou kopírovat i z internetu. A pokud v databázi ten systém nemá uložen ten zdroj, ze kterého ten student opisoval, tak ten systém v tu chvíli není schopen ten dokument najít nebo zobrazit tu podobnost. Proto před to
detailní porovnání těch dokumentů se předřazuje ještě proces vyhledávání kandidátů, což je právě ta moje část, kterou já se zabývám. A ta má za úkol právě najít tyhle ty zdroje na tom internetu, stáhnout je k sobě a pak už se ta podobnost zobrazí. Jo? Takže ano, stahujeme i zdroje na internetu. Pokud je ten zdroj dostupný, tak ho stáhneme. A hold, pokud ten student využil nějaký zdroj, který není dostupný, tak ten systém to automaticky taky není schopen stáhnout. Ale my vlastně předpokládáme to, že ty studenti jednoduše vyhledají na Google nějaký zdroj, pak ho použijí a v tom případě jsme i my schopni ho vyhledat a stáhnout. Děkuji moc, děkuji za krásné dotazy. Budeme pokračovat, nebo můžete v nich pokračovat po skončení všech pěti prezentací. Bude na to dostatek času. Nyní se pustíme do další prezentace. Pusme si... Tak, pusme si pozvánku Hanky Šošolíkové, která svou práci obhájila v rámci oboru právo a právní věda. Víš, co jsem napsala před půl rokem na Facebook? Že máš kocovinu jako kráva a víš, že tě kolegové vyfotili polonahého na tom vánočním večírku? Nevíš. Zapomněl jsi? Ty možná, ale internet nezapomíná. Že si to jednou najdou tvoje děti? Ve své diplomce jsem se zabývala narušováním práva na soukromí na internetu. Chci si dozvědět víc? Tak přijď 20. června do Era světa. Tak. Hanky téma se ukázalo jako aktuální už tím, že jsme tento medailonek dali na Facebook před pár dníma a za těch pár dní nazbíralo asi 600 zhlédnutí, přes 600 zhlédnutí, což je na poměry diplomek na stojáka asi 4násobek, co normálně. Takže i z toho je vidět, že se máme na co těšit. Těšíme se teda na pokračování, ale už jsme taky trošku jako napjatý, co na nás, kde na internetu visí. Tak, předávám slovo. Tak dobrý večer, dámy a pánové, a dobrý večer proto. Ráda bych vás tady všichni přivítala. Jsem hrozně ráda, že můj medailonek vás pobavil, to byl jeho účel, a že by vás vyvolal nějaký zájem. A když teda začnu, tak vám musím říct, že jsem hodně přemýšlela, jestli vám přiznám, co byl konkrétní důvod, proč jsem se rozhodla vůbec svou diplomovou práci psát tady o tomhle. Nakonec jsem se rozhodla, že vám to teda přiznám. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych se představila a pana zvukaře poprosím o krátké video. Ano, dámy a pánové, vidím vaše výrazy, vidím poměkud rozpačité výrazy poroty a musím říct, že když jsem to viděla na YouTube poprvé já, že to ta moje spoužečka dala, tak jsem měla ještě více rozpačité výrazy, než teď vidíme ve vašich tvářích. Já tady posunu další, jestli můžu poprosit, mě to nějak funguje. Můžu poprosit pana zvukaře o další slide. Tak uvidíme, třeba se video pustí ještě jednou, to už bych úplně nechtěla, ale je to taky možné. No, chtěla bych vám říct, že tady to video, co jste právě viděli, je normálně veřejné, je nahrané na YouTube. Je z roku 2007, je staré asi 6 let. A samozřejmě každý, někdy děláme nějaké kraviny, byla to hodina matiky, kamarádka mě točila, já olizuju tam šňůrku, snažím se vypadat zajímavě. A název toho videa na YouTube je Nadržená Hanča, což taky je velice poetický název. A
Tady to právě vidíte, to jsem tam dala jako print screen, nadržená Hanča number 2. Je tam i number 1, ale to vám radši pouštět nebudu. A už to má 12,5 tisíc zhlédnutí. Ono to je sice vtipné, nebo teď už mě to přijde vtipné, ale musím vám říct, že ono to opravdu není žádná sranda, protože pokud si zadáte do Google moje jméno, protože já jsem tam označená jako Hana Šešulíková a vyjede vám něco takového, tak já bych teda chtěla vidět, jestli tady tato porota, když hodnotila diplomové práce, které půjdou do té soutěže, viděla Hana Šešulíková, jak vypadá, jestli by tu diplomovou práci vůbec vybrali. Já si myslím, že asi ne a vůbec se jim nedivím. Takže opravdu nejsem s tím spokojená, nebyla jsem s tím spokojená. Kamarádce jsem řekla, ať to oddělá, kamarádka to odmítala. Co já mám dělat? Co mám dělat? Už se to šířilo přes Facebook. Samozřejmě moji spolužáci, strašná sranda, neuvědomují si důsledky. Mám podat žalobu na kamarádku, mám podat žalobu na YouTube, mám kontaktovat YouTube, nebo mám kontaktovat policii, podat trestní oznámení, jaké mám vůbec možnosti. Tak kvůli tomu jsem se zabývala narušování práva na soukromí na internetu. The right to be forgotten, anglický název tady tohoto právního instrumentu, překládá se do češtiny jako právo být zapomenut, ale dle mého názoru se nejedná úplně o úplně ideální překlad, i když v oficiálním překladu tak je přeložen, ale spíše se jedná o jakési právo na odstranění nebo právo na výmaz. A vlastně přesun lidského soukromí v poslední době se z velké části dostal do internetu a nárůst veřejně dostupných informací je naprosto neuvěřitelný. Když zaměstnavatel si chce před pohovorem o vás něco zjistit, tak stačí, aby do Google zadal vaše jméno a příjmení a během 5 minut o vás může zjistit něco, co například před 20 lety by zjistil tak možná soukromý detektiv. A právě kvůli tomu Evropská unie má ambice vlastně posílit možnosti jedince, jak se tady proti podobným věcem bránit. A vydala Evropská komise v lednu 2012 návrh nařízení o obecné ochraně osobních údajů. A protože to je velice široké a moje diplomová práce se zaměřila pouze na jeden konkrétní institut, ten institut se právě jmenuje The Right to be Forgotten, právo být zapomenut. A já jsem vlastně na začátku v úvodu své diplomové práce jsem si položila otázku, jestli to vůbec v praxi bude účinné. Ono to zní hrozně hezky, zní to morálně, zní to rozumně, ale nebyla jsem si úplně jistá, jestli je vůbec možné, aby to bylo účinné. Tak to jsem vlastně zjišťovala ve své diplomové práci. Tady jsem vám dala vlastně citát, který si myslím, že vystihuje důležitost zapomínání v současné společnosti. My si to úplně neuvědomujeme, ale zapomínání je přirozená lidská vlastnost. Náš mozek není kapacitně uspůsoben tomu, aby si pamatoval všechny informace a všechny zážitky. A jsem přesvědčená, že kdyby moje maminka, když jí bylo 17 let, natočila video, jak olizuje šňůrku, tak opravdu 6 let potom to nikdo neví, nemá s tím žádné problémy, nevadí to a nic takového se neděje. Takže to právo být zapomenut má právě nám jakoby pomáhat, aby internet vlastně mazal, tím pádem zapomínal určité informace, které v té předinternetové době by upadly v zapomnění. A v současné době to tak bohužel není. Tady vlastně v tom, jak jsem mluvila o tom návrhu nařízení Evropské unie, tak v článku 17 je přímo konkrétně specifikované to právo být zapomenut. A jedná se vlastně o to, že subjekt údajů, což je člověk, jedinec, třeba vy jako uživatel Facebooku, může požadovat po správci údajů, to je například Facebook, který má vaše osobní údaje, výmaz těchto osobních údajů a jejich, aby se zdržel dalšího šíření těchto údajů. A co je poměrně zajímavé, je to, že je tam také zmíněné, že by se měli zaměřit zejména na údaje osob jedinců, kteří to zveřejnili v dětském věku. Což taky já mám kamarádku, která má mladšího bratra, který se mě přidal na Facebook. Takže tam mám asi 10letého kuka a když občas pozoruju nějaké jeho příspěvky nebo co třeba jeho kamarádi komentují, nebo jaké jeho 10leté kamarádky tam dávají fotky, tak já se opravdu nestačím divit. A zajímalo by mě, jestli byste chtěli, aby vaše děti, vemte si, každé dítě v současné době v 10 letech má mobil, každý mobil má v současné době fotoaparát, cokoliv můžou vyfotit, cokoliv můžou pousnout, cokoliv můžou napsat, absolutně si neuvědomují, jaké to může mít pro ně dopady v následujících letech.
Takže vzhledem k tomu, že už tady se nám krátí doba, jak jsem právě zjistila, tak bohužel to musím maličko urychlit. O informacích jsem pouze, to už jsem vám víceméně říkala, základ je ten, že v současné době již není vázaná na hmotný nosič a množí se během vteřiny, může být na druhém konci světa. A tady ještě přijdu k Facebooku, bych se chtěla zeptat, kdo tady z vás má účet na Facebooku, jestli může zvednout ruku. Já také. A teď si chci zeptat, kdo za ten účet platí z vás. Vy si myslíte všichni, že je to zdarma. Tam jsem to nezakrouškala. Facebook byl, je a bude zdarma. Ale dovolte, abych se zasmála, to není vůbec žádná pravda. Vy neplatíte za ten účet žádné peníze, ale vy platíte tím nejcennějším, co máte. Vy platíte vašimi osobními údaji, vašimi intimními informacemi, které vy poskytujete Facebooku. On má neuvěřitelné databáze, neuvěřitelné statistiky. Tady mám na dalším slajdu, co všechno si Facebook uchovává, je naprosto neuvěřitelné. Bohužel potom to můžeme v debatě dál rozvinout, ale musím se posunout k dalšímu slajdu, když to je velice zajímavé. Tady taky přesto tohle vám chci říct, tohle je zajímavý velice soudní spor. Já, abych mohla analyzovat právo být zapomenut, jak vlastně jak je předpovědět, jestli vůbec bude účinné, tak jsem se musela zabývat i různými soudními spory a dívat se na jejich vývoj. A tohle bylo velice známé, možná jste to zaznamenali v tisku, nechutné nacistické orgie. Jednalo se vlastně o to, že velice známý prezident automobilové federace s 5 prostitutkami v nacistických uniformách měl sex, natočili to na skrytou kameru a poté to otiskl bulvární deník. A co je zásadní tady na tom rozhodnutí, on se samozřejmě žaloval, vysoudil finanční odškodnění, ale požadoval, aby bylo odstraněno tohle video z internetu, ale soud řekl, už před 5 lety soud přiznal, že odstranění z internetu nebude, protože to podle toho soudu je absolutně neúčinné, protože to video už bylo tak rozšířené a je už na tolik internetových stránkách, že je to prakticky, kdyby to smazali tady ze stránek jednoho bulvárního tisku, tak to vůbec nemá žádnou cenu. A Streisand efekt, to vám taky řeknu, já se omlouvám už jenom v kostce, ale potom později si to můžeme k němu promluvit, ale dáda vám ještě tady k tomu něco řeknu. Ten Streisand efekt, to vlastně Barbara Streisand v roce 2003 byl vyfocen tohle její dům a ona se soudila a soud prohrála, ale ta pointa je taková, že ona, když ten dům byl vyfocen, tak se na ten dům podívalo asi 6 lidí. Ale poté, co se začala soudit a tady tento obrázek byl ve všech novinách a bylo to zmedializované, tak ten její dům vidělo 250 000 uživatelů během jednoho měsíce. Takže to je poněkud paradox, že vy se snažíte hájit své právo na soukromí, ale tou bulvarizací pak je to vaše právo na soukromí narušeno ještě více. A už teda samotný závěr. Chtěla jsem dát nějakou tečku, kterou byste si odnesli z mojí prezentace, když už nic, tak si odneste 2x měř a 1x polstni. Bylo tady hodně ruk nahoře, co má Facebook, takže nad tím přemýšlejte. A jsem v závěru své diplomové práce jsem došla k tomu, že právo být zapomenut účinný institut nebude, protože vlastně co jednou digitálně uteče, tak je potom pouze otázkou úsilí a peněz, kdo tu informaci kdy najde. Není možné tu informaci opravdu zapomenout. A stanovení povinnost, jak jsem mluvila o tom případu toho těch sexuálních hrátek, tak sám soud řekl, že odstranění jednoho videa z jedných stránek nic nezmůže, protože se to objeví zase jenom někde jinde. Takže vlastně, když zhodnotíte dlouhý soudní proces s jedním kliknutím na internetu, tak je to docela, bude se to míjet účinkem. Tak jenom bych na závěr chtěla poděkovat ještě vedoucímu mé diplomové práce, doktoru Matěji Miškovi. Vám bych chtěla poděkovat za pozornost. Omlouvám se, poroti, jestli jsem přetáhla. A to je všechno. Děkuji. Technickým obtížím ty prezentace, samozřejmě porota nějak zavřela oko nad tím časem a teď se můžeme pustit do dotazů. Neváhejte. Tak se jenom tak zeptal, takže ano. Jediná možnost, jak se bránit, je zlikvidovat veškerý internet. Ne, ne, ne.
takže hlavní možnost, jak se bránit, je, pokud chcete mít soukromí, tak opravdu nemějte Facebook. To je asi hlavní možnost. Druhá možnost je, on je samozřejmě právní nástroje, proto jsou, jestli existuje občanskoprávní žaloba, existuje trestní oznámení vlastně na konkrétního třeba i člověka, který si to stáhl a postl to znovu a na poškozování cizích práv, trestný čin. Máte mnoho možností, ale právě o čem jsem mluvila, tak ten soudní proces trvá tak dlouho, že během toho se ta informace může tak neuvěřitelně šířit, že ten výsledek není úplně efektivní. Děkuji. Já znám ještě jeden systém, který nezapomíná. Už jsem si ho vzal před 35 lety za manželku. Já bych se jenom zeptala, cílem teda vaší práce bylo čistě zmapovat tu situaci, jaké jsou možnosti? Cílem mé práce bylo, že to právo být zapomenuto byl pouze návrh nařízení. Pokud Evropská unie vydá návrh nařízení, tak to je potom rok, dva, kdy probíhá celý legislativní proces a zhodnocuje se, jestli vůbec tak to bude účinné. A já jsem jakoby se snažila dělat prakticky to, co by dělala ta Evropská unie, že jsem mapovala ty soudní spory, analyzovala jsem jejich výsledky, jejich dopady a snažila jsem se jako dojít na to, jestli to bude účinné nebo ne, protože na to má každý odborník úplně jiný názor. A tak jsem chtěla svůj názor přidat a ten byl, že to teda účinné nebude. Děkuji. Další dotaz z poroty. Další dotaz publika. Chcete se na cokoliv zeptat? Nebojte se. Hanko, dělala jste třeba nějakou analýzu toho, jak by teda ta právní úprava mohla vypadat? Doporučení třeba? Jo, určité doporučení. Co jsem teda zaznamenala jako asi nejzásadnější názor, i když ono to teda není z technického rázu, ale že by to mělo být tak, že bychom se měli smířit s tím, že ty vnímání toho lidského jednání bude jiné a že opravdu tady každý bude mít nějakou svou botu, kterou na něho někdo může vytáhnout, ale že si společnost časem na to vytvoří jakousi míru solidarity. Úplně stejně jako třeba babička a dědeček mají solidaritu vůči tomu, co jejich vnuci dělají v dětském věku, tak si společnost postupně navykne, že je úplně běžné, že někdo olizuje někde šňůrku a už to nebude vůbec brát za nějaký trapný okamžik. A že by mě kvůli tomu tady nevybrali třeba, jak jsem říkala. Díky. Tak pokud nemáte nikdo žádný dotaz další, tak děkujeme moc. Děkuji vám. A jdeme směle na třetí prezentaci. Tomáš Kořínek obhájil svou práci v rámci oboru aplikovaná informatika. Pojďme se podívat na jeho pozvánku. Tak ahoj, já jsem Tomáš a ve Spojené diplomce jsem se snažil použít informatiku k nějakým společensky prospěšným cílům. Snažil jsem se propojit celkem vzdálený svět ekologie a informatiky a na základě počítačových her navrhnout systém, který by veřejnost motivoval k lepšímu nakládání s odpadem. Kdyby vás tedy zajímá něco víc, tak přijďte na mou prezentaci. Tak. Máme se tedy opět na co těšit. Já jenom doplním, že Tomáš ve své přihlášce se svěřil, že když dokončoval svou práci, nehrála pro něj už žádnou roli denní doba. Chodil spát a vstával úplně nahodile. A den před obhajovou dokonce spal na nějaký vojenský základně. Tak já doufám, že se k tomu Tomáš ještě dostane a jsem zvědav, jak se tohle všechno promítlo do ekologie hrou. Tak dobrý večer, jak už bylo řečeno, moje práce se zabývá ekologií. A jestli mi bude fungovat tahle věc, tak vám řeknu více. V podstatě celé to začalo takovým příběhem, kdy já jsem bydlel s jedním spolubydlícím a měli jsme úplně opačný názor na ekologii v našem bytě. Vlastně já jsem byl takovej ten, který chtěl třídit odpady, šetřit energii a tak dále, když to můj spolubydlící byl přesný opak. Říkal, že to nemá smysl, že ta příroda si s tím nějakým způsobem poradí a hlavně, že to není zábavný, to třídění. Takže já jsem chtěl vědět, co teda zábavný je a zjistil jsem, že zábavný jsou hry. Každýho baví hry, já myslím, že úplně každý člověk v tomhle sále někdy nějakou hru hrál, určitě ho baví. Nemusí se nutně jednat o hru počítačovou, může to být nějaká desková hra, je to v podstatě jedno.
Věděl to už Jan Amos Komenský, kdy říkal škola hrou a věděl, že když chceme z nějaké aktivity udělat něco, co nás bude bavit, tak tam dáme do toho nějaké herní principy a může nás bavit i něco, co je normálně nezáživné, dejme tomu odvykání kouření, dieta a tak dále. Na základě tady těch dvou věcí jsem si navrhl, jaké cíle ta moje práce má mít. Jsou v podstatě tyhle ty tři. Už jsem je zmínil v tom medailonku a je to použít informační technologie na nějaké obecně prospěšné věci. Protože většinou ta informatika se tak jako cyklí sama v sobě a vytváří prostě potřeby sama pro sebe, takže mě zajímalo využít to opravdu na něco, co společnost nějakým způsobem posune třeba. Druhý cíl byl zmírnit dopad člověka na životní prostředí a třetí bod byl takovej, který tyhle dva nějakým způsobem spojil a udělal z nich nějakou zábavu. Tady to je jenom takový statistický okýnko, který se týká odpadové problematiky v Evropské unii. V podstatě v roce 2008 vznikla vyhláška v Evropské unii, která stanovuje, nahoře nevím, jestli je to teda přečtení zezadu, ale stanovuje vlastně priority, jak nakládat s odpadem. Úplně dole je skládkování, to je vlastně samozřejmě úplně to nejhorší, a nahoře je předcházení vzniku odpadu vůbec, aby jako nevznikal. No a mě nejvíc zajímal na tom ten prostřední bod, což je recyklace, protože vlastně do toho se může zapojit veřejnost. S tím, jestli se bude skládkovat, nebo jestli se bude omezovat odpad, tak s tím jako jednotlivec sám od sebe asi nic neudělá, ale s recyklací může. Může třídit a podporovat vznik nových materiálů už ze starých. Dole jsou vidět takové smutné grafy, respektive ten jeden, ten vpravo ukazuje situaci v Evropské unii. Žlutá barva říká podíl toho, kolik odpadů recykluje, je to 40%, bohužel v České republice pouze 4% odpadů jsou zpracována recyklací, nebo alespoň tady ten údaj z roku 2011, je možné, že od té doby se to nějakým způsobem zlepšilo, ale dva roky zpátky to bylo takto. No, jak jsem teda přistoupil k té mojí práci? Nejdřív jsem nastudoval vůbec tu problematiku těch odpadů, legislativu, nějaký ty věci, které jsou potřeba pro to udělat. Potom jsem zjišťoval, jak vůbec funguje ta hra. Co je to hra, co tu hru dělá hrou a proč vlastně ty lidi baví. Zjistit nějaký principy. V podstatě to byla taková psychologická část té práce, kdy jsem zjišťoval, proč lidi baví hrát hry. No a nakonec jsem se inspiroval úspěšnými projekty. Mám tam, nemám tam v závorce, někde jsem tam měl v závorce termín gamifikace, která označuje vlastně zavádění těch herních principů do typicky neherních prostředí. Takových služeb, které tu gamifikaci ve světě používají, už je celá řádka a některé jsou docela úspěšné, třeba HealthMind, to je služba, která podporuje a motivuje lidi k tomu, aby žili zdravě. A právě tady od těch služeb jsem se snažil získat nějakou inspiraci, která by mi pomohla aplikovat podobné principy. Potom teda, když jsem si stanovil ty cíle a nastudoval nějaké vědomosti, tak jsem musel udělat praktickou část té mojí diplomové práce a to bylo udělat aplikaci. Udělal jsem tedy návrh aplikace, která nějakým způsobem motivuje veřejnost ke třídění odpadu. Potom, co jsem to navrhl, tak jsem programoval a nakonec vzniknul takový prototyp, do kterého jsem zapojil toho mého nešťastného spolubydlícího, který ovšem, když zjistil, že má nějaký systém, který mu dává body za to, že něco dělá, nehledě na to, co, tak ho to jako nějakým způsobem začalo bavit a i takovýhle člověk, který normálně jako tím tříděním nějakým způsobem opovrhoval, tak teďka v tom našel nějaký zalíbení. Tak teda vzniklo Košuj, tím vysvětluju teda, co vlastně znamená úvod nebo ten název té prezentace. Tak se jmenuje ta aplikace, mělo to být takové úderné, krátké, někdo si to plete z Košuj, ale to bych nerad. Vychází to teda ze slova koš samozřejmě. A jak to tedy funguje? Cílem té aplikace je sbírat body. Jde o to mít co nejvíc bodů a mít víc bodů než ostatní. A jak ty body získávat? Na to jsou to je několik možností, jak to dělat. Jedno je mapování košů. To znamená, vlastně teďka v České republice neexistuje žádná pořádná mapa,
kde by všechny ty koše byly zaznamenané. Existuje pár takových lokálních map, je to všechno takové uživatelsky nepřívětivé, takže já jsem se snažil, aby sami uživatelé měli možnost přispívat do té mapy a tu mapu vytvářet. Oni za to získají body a tím pádem budou taky spokojení, že se něčeho účastní a že třeba hrají nějakou tu hru. Dále je to i třídění odpadu. Člověk může říct, že byl někde. To je asi budoucí třídič tohle. Člověk může zahlásit, že byl někde třídit, za to také získá body. Podobně je to pak s vyplňováním kvízů. Může se dělat znalostní test, jestli ví, kam který odpad patří. Je to i sociální síť malá, takže nějaké body se dají získat i za to, že si přidáváte nové přátele. Takhle už vypadá trošku, je to takové zesvětlené, ale takhle vypadá to rozhraní. Já jsem to tady spustil asi 2-3 dny zpátky, ale během toho už se mi tam objevilo asi 60 míst, kam se dá třídit, což mi udělalo velkou radost. Člověk si může vyfiltrovat, kam který ten odpad patří a může směle třídit. Takhle třeba vypadá ten kvíz. Vždycky je tam jedna surovina a uživatel má zvolit, do kterého z těch kontejnerů má tu věc dát. Tohle je zrovna docela jednoduché. Vy jste mohli možná vědět. Potom takhle vypadá ten žebříček uživatelů, aby to lidi motivovalo získávat víc a víc bodů a porovnávat se s ostatními. No a moje prezentace se chýlí ke konci, takže já bych to shrnul. Je to takové bodové, ale aby bylo jasné, co všechno jsem té práci udělal. Takže, jak už jsem řekl, využil jsem informační technologie k dosažení obecně prospěšných cílů. Vytvořil jsem přehled odpadového hospodářství, jak to tedy všechno funguje. Shrnul jsem herní principy, to znamená, jak fungují hry a jak se dají použít. Transformoval nebo převedl jsem třídění na zábavnou činnost. Nakonec jsem vytvořil tady tu aplikaci, kterou jsem vám ukázal, která by nějakým způsobem měla pomáhat k lepšímu životnímu prostředí. A co je nejdůležitější, tak jsem namotivoval toho svého spolubydlícího k tomu, aby začal třídit. No a nakonec tady mám pro vás takové tři prosby, abyste se do toho mého systému taky zapojili. Je to docela jednoduchý. Pozorujte svět kolem sebe, všímejte si, kde jsou popelnice, kam chodíte třídit, kde jsou třeba prázdnější a tak dále. Potom se přihlašte do systému košuj.cz a dál už můžete hrát, což tedy znamená mapovat koše, třídit a obecně sbírat body. No a tady na konci jsou nějaké tedy odkazy, jak už na tu aplikaci, tak i na facebookovou stránku, nebo případně kontakt na mě, kdyby vás zajímalo něco více. Tak, taková byla představení aplikace. Prosím, Šárka Ostrmanová. Já bych se chtěla zeptat, jestli jste se spojili při přípravě s nějakou ekologickou organizací, nebo to plánujete, aby se tam přibyla kritická masa a ta aplikace byla používaná? Přemýšlel jsem nad tím, ale dosud na to bohužel nebyl čas. Ale jak už jsem řekl, tak 2-3 dny zpátky jsem to spustil a teď teprve můžu představit nějaké té firmě opravdu fungující aplikaci. Plánuju se spojit s firmou Ecocom, která tady vlastně je asi největším gigantem na to svážení odpadu tříděného. Plánujete ještě něco jiného, jak tu aplikaci rozšiřovat mezi lidi? Určitě mám spoustu nápadů. Chtěl bych tam přidat nějaké další herní prvky, jako například získávání nějakých odznaků za určité typy aktivit. Mm-hmm. Nápadů mám spoustu a musíme někde realizovat. Jasně. Další dotazy? Pan profesor Šafařík. Mě potěšilo, že jste se odvolal na učitele národů, škola hrou. A trošku jste pomohl mně. Já vám vysvětlím, o co šlo. Já jsem měl jednou přednášku a tam jsem to právě obrátil, že jsem říkal, ze školy se nám vytrácí od učitele národů, škola hrou. Ale já vím, jak na ně. Udělejme školu šokem. A pak jsem promítnul z mého oboru, z oboru mechaniky tekutin, katastrofy, které jsem nacházel na internetu. A promítal jsem je a říkal jsem, a je potřeba v našem oboru
těmhle těm věcem rozumět, předcházet a dělat. No a asi ono mezi tím šokem a tou hrou asi moc daleko není. No, takže jenom takovou poznám. Tak možná děkuju. Inspirace? Tak nic mě napadá. Další dotaz, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, protože když se hraje, tak se očekává teda, že se také vyhrává. Hledal jste nějakého sponzora, který by sponzoroval nějaké ceny? Tam je to s těmi výhrami tady u těch gamifikačních systémů trošku zvláštní, protože jakmile je tam nějaká hmotná výhra, tak lidi mají obecně tendenci podvádět. A vzhledem k tomu, že tady ta aplikace by měla dělat obecné dobro, tak by si to trošku jako protiřečilo. Nicméně měl jsem takové nápady, že kdyby třeba někdo získal nějaký počet bodů, tak by to znamenalo nějakou, nevím, jak to úplně nazvat, společenskou změnu. Kdyby to mělo být hodně ekologický, tak řeknu, za každých 1000 bodů nějaká ta firma, nějaký ten sponzor zasadí strom. Něco takovýhle nějaký obecný, jako obecná výhra by šla, ale pokud by to měla být nějaká hmotná cena, tak to určitě nebude fungovat. Ale já jsem rád za tuto úvahu, to je, myslím, velmi správná. A potom by bylo docela dobré, kdyby tam možná byly i tipy, jak některé věci vlastně připravit pro tu recyklaci, připravit pro to rozstřídění. Jo, teď dám konkrétní příklad. Mám prasklou plastovou židli, kterou do toho kontejneru samozřejmě celou takhle asi nedám, že? Ale marně pořád přemýšlím, co bych s ní měl udělat, jak ji zlikvidovat na menší kousky, abych ji tam odnesl. To je určitě dobrý nápad. On ten Ecocom je docela akční a má už spoustu stránek přesně s takovými informacemi. Nevím přesně, jak, jako, jestli z židlí by vám poradil, ale je tam spoustu návodů. Takže jakoby nějaké informace jsou, ale bohužel jsou stále roztříštěné. Takže pokud by se to podařilo nějakým způsobem propojit, určitě bych byl velmi rád, ale v současné době to tak ještě není. Já bych se ještě chtěla zeptat. Vy jste tam na té tabulce ve srovnání České republiky s Evropskou unií měl vlastně procenta na předcházení vzniku odpadu. Vy jste se zaměřoval teda na jenom recyklaci. Neuvažoval jste o tom vlastně zapojit i tento princip, ať lidé zkusí třeba jeden nebo typy zavádět do svého života, jak předcházet odpadům a za to získávat také body, jestli by to nestalo v dalším rozšíření nějaké další verzi? Existuje anglická služba, jmenuje se Practically Green a ta přesně takové věci dělá. Není to čistě jenom o ekologii, ale i, dejme tomu, i o hygieně například, kde přesně člověk může třeba říct, já si teda nevybavím už asi lepší příklad, ale říká tam, aby jsme neměli jako špínu v bytě, tak bychom si měli dát rohožku před dveře. Takových malých jakoby úkolů tam je spoustu a vy je můžete plnit. Spoustu z nich je přesně i o té ekologii, například vyměnit si žárovky v bytě, prát nějak ekologičtěji, takové prostě opravdu malé rady. Takže taková služba už funguje, bylo by hezké ji mít přeloženou do češtiny, ale byl by to úplně celý nový projekt. Prosím. Já mám jenom takové poděkování, že jste mi obohatil slovník o to slovo gamifikace. To jsem zatím neznal. A pak myslím, že byste se měli taky zaměřit na děti. My doma máme několik košů a můžou za to naše dcery, které jednou přišly ze školy a řekly tak a bude se třídit. No a od té doby třídíme. Mám úplně stejnou zkušenost z vlastní rodiny, kdy jsem taky vlastně pro své rodiče udělal tuhle službu, že se mi naučil třídit a mám pocit, že se to možná děje obecně ve společnosti, že ta mladší generace učí v tomto směru tu starší. Tak, otázky z publika. Počkejte na mikrofon, prosím. Já jsem teda Láďa. Trochu vám nevěřím to, že toho svého kámoše jste jenom budoval a on teda na to přešel, jo. Já si myslím, že jste mu taky něco slíbil za to a že jste na to pivo šli. Jináč to vidím, že to není možný, jo. Takže, ale pak, když ve velkým se švindluje, tak to nevím, co s tím. My teda taky třídíme, ta praxe je trošku jiná. Neřeknu vám, kde bydlím, ale když to takhle naházíme do těch kontejnerů,
je tam papír, sklo a umělá hmota, bílé sklo, tmavé sklo. Pak jdu se psem, že jo, a protože vím, kdy zhruba vyváží, tak vidím, že přijede jeden kukavůz a všecko to tam nasype. Pak možná existuje nějaká, až najednou zase sloučej, a pak jsou asi nějaký báby někde na páse a ty to znovu rozdělujou, nebo co. Já nevím. Tak praxe je takováhle, takže ta motivace jako to třídit, to vás skoro přejde. Vy tady můžete, já tady budu sbírat půdy, že jo. Kdyby za ně něco bylo, tak mě pak možná skoro jedno, jestli to tam pak zase naházejí na jednu hromadu. Taková je hrozná praxe. Já se jenom zeptám, opravdu jste to viděl, nebo jste to slyšel? Viděl. Viděl, tak to je smutné. Já jsem totiž to taky slyšel a doufal jsem, že je to legenda, protože mi to celé nedává smysl. Ta firma, která poskytuje vůbec ty koše, tak pro ně je to obrovský biznis. Oni to nedělají proto, aby spasili svět. Ale ta surovina sama o sobě je cenným materiálem, který, když se použije znovu k výrobě, tak je výroba toho nového výrobku mnohem levnější. Takže sama ta firma, která dělá ten svoz, má zájem na tom, aby ty suroviny byly rozděleny. Samozřejmě vím o tom Ekokomu, který to asi na tom postavil celou strategii a vydělává si tím peníze. Vy říkáte, nevím, odkud jste, ale dokážu si představit, že existují nějaké menší lokální firmy, které použijou. Možná, že to je nějaký exces jenom, jo, že to teda ve skutečnosti nefunguje, ale myslím tam. Po prezentaci se vás zeptám pro zajímavost, odkud jste, když to nechcete říkat veřejně. Děkuji. Díky za dotaz. Ještě někdo se chce na cokoliv zeptat z publika? Ještě, pane profesore, dáme možnost tamhle. Tak. Dobrý večer, já bych jenom chtěla říct, že to teda exces v žádném případě není. Já jsem byla svědkem už několikrát v různých částech Prahy, takže bohužel jako koukala jsem na to teda taky hodně zděšeně. A je to v posledních dvou letech, takže a nedávno to bylo opět. Takže není to žádný exces, bohužel je to praxe. To mě mrzí. Závěrečné slovo, pane profesore. Já bych chtěl udělat takovou poznámku k těm bezodpadovým technologiím. Možná, že by se to hodilo i do těch vašich her zabudovat. Totiž mnohdy takzvané bezodpadové technologie zase jsou na úkor spotřeby energie, která jejíž výroba je pro ekologii určitou zátěží. A právě v tyto věci zbilancovat nebo popsat a nebo dostat do formy hrou by stálo za to. Děkuji. Děkujeme Tomáši za skvělou. Já děkuji porotě, děkuji publiku za pozornost. A pokračování až po prezentaci. Děkuji. Tak děkuju moc. Přesouváme se do druhé půlky. Na řadě je Markéta Kubánková. Markéta byla v době natáčení pozvánek ještě na Erasmu ve Skotsku, takže se musíme obejít bez videa a navíc Markéta ze stejného důvodu tady tak nějak hostuje z přírodovědné kategorie, která proběhla už před třemi týdny. Svou práci obhajuje v rámci oboru přístroje a metody pro biomedicínu a prezentaci nazvala detektivně Posvěťme si na Alzheimera. Markéta slibuje velkou odbornost a skromně svou práci nazývá malým dílkem puzzle k objasnění záhady Alzheimerovy choroby. Takže inspirujme se. Dobrý večer, vážená komise, vážení přítomní. Ráda bych vám zde představila svou diplomovou práci. Prezentací jsem nazvala Posvěťme si na Alzheimera, ale diplomová práce, skutečný název byl spektroskopické studium interakce beta-amyloidu s membránami. Pod tím si asi těžko představíte něco konkrétního, tak se to pokusím přeložit do českého jazyka. Nejdříve tedy vysvětlím, co to je ten beta-amyloid a jakou má souvislost s Alzheimerovou chorobou. A proč jsem teda pomocí fluorescenční spektroskopie zkoumala jeho membránové interakce.
Beta-amyloid, to je peptid, který vzniká během normálního metabolismu odštěpením jiného transmembránového proteinu. A akorát, že během Alzheimerovy choroby dojde k chybnému skládání tohoto peptidu a jeho následnému zhlukování neboli agregaci do větších struktur takzvaných oligomerů a posléze do fibril, které se potom ukládají v mozkové tkáni ve formě amyloidních plak. Dochází pak k zhoršení kognitivních funkcí, zhoršení neuronů, synapsí, Alzheimer, tak jak ho známe. Bohužel v roce 2006 bylo téměř 70 milionů případů Alzheimerovy choroby a předpovídá se, že během 30 let se tento počet ještě zeštyřnásobí, takže nemusím tady vysvětlovat, proč je důležité najít nějakou efektivní léčbu, která doposud nebyla nalezena. K tomuto je však potřeba důkladně vysvětlit procesy, které k tomu vedou. A dodnes se přesně neví, co spouští tyto procesy agregace a kde je ten hlavní cytotoxický efekt beta-amyloidů. Předpokládá se, že ty důležité chvíle, kdy to nastává, tak jsou právě ty počáteční fáze agregace, ta oligomerická fáze, a že to má nějakou souvislost s membránou, s buněčnou membránou. A právě na tyto dvě klíčové věci jsem se zaměřila v diplomové práci. Použila jsem k tomu fluorescenční spektroskopii a teď nevím, co s tím. Pardon. Takže fluorescence je hrozně pěkný jev, který pozorujeme všude kolem nás, ani o tom nevíme. A mimo jiné se dá použít i k medicínským aplikacím a k výzkumu. Já jsem použila metody fluorescenční spektroskopie a nejdřív tedy vysvětlím, co to je. Když vybudíte molekulu, která dokáže fluoreskovat tím, že jí dodáte nějakou energii, tak ona se pak snaží zbavit této energie tím, že ji vyzáří ve formě protonu. A na tento proces má vliv i okolí té molekuly, bezprostřední okolí, například pH toho okolí nebo polarita a tak dále. A tudíž, když znáte přesně, jak ta molekula reaguje na okolí, tak ji můžete dát do nějakého systému, který neznáte, a tím, že budete sledovat její fluorescenci, tak tento systém, tak zjistíte, co se v tom systému děje. A přesně to jsem dělala já. Fluorescenční spektroskopie zahrnuje řadu metod a využívá složité přístroje, které zde nemám čas bohužel představovat, ale princip je u všech podobný, že se optickým zářením, například laserem, vybudí vzorek v kyvetě a potom se detekují spektra nebo jiné fluorescenční parametry a tím se usuzuje, co se v tom vzorku odehrává. A co já jsem tedy v diplomové práci dělala? Já jsem vymyslela dva experimenty, jak tedy sledovat, co ty beta-amyloidy provádí, pomocí dvou fluorescenčních sond. Sondu Theoflavin T, ta je běžně používána k detekci těch velkých struktur. Jak vidíte na obrázku, tak tam je zrovna ta fibrila zvýrazněná tím Theoflavinem T. A já jsem chtěla vyzkoumat, jestli jiný fluorescenční parametr této sondy nám dokáže detekovat už tu ranou fázi agregace. A sondu Laurdan jsem naopak včlenila do modelové biologické membrány a chtěla jsem vyzkoumat, jestli když teda beta-amyloid přijde do styku s tou membránou, tak jestli změní nějaké vlastnosti té membrány. Tady to se týká Theoflavinu T, jak jsem říkala, je konvenčně využívaný a když tedy začne agregovat, agreguje a začnou se tam objevovat teda beta-amyloid a začnou se tam objevovat ty větší struktury, tak Theoflavin T na to reaguje tak, že se hodně zvýší jeho intenzita fluorescence, to je ta zelená křivka, ten prudký nárůst. Na co ale přišla loni jedna vědecká skupina, že jiný jeho parametr, a to průměrná doba dohasínání, tak dokáže detekovat tu brzkou fázi agregace. Ale tato skupina to zjistila o inzulínu, který má podobné agregační... ten proces je podobný jako agregace beta-amyloidů. A proto, proč by to nemělo fungovat zrovna u těch beta-amyloidů? Jinak ta průměrná doba dohasínání, tak to je vlastně průměrná doba, za jak dlouho ta molekula po excitaci vyzáří ty fotony.
Tady jsou již mé výsledky. Na levé straně jsou, jsem opakovala ty experimenty s insulínem a na pravé straně jsou beta-amyloidy. Černá křivka je právě ten nárůst fluorescence a červené křivky, to jsou, to je ta doba dohasínání. Jak vidíte, u insulínu to krásně detekuje tu ranou fázi, ale beta-amyloid dělá úplně něco jiného. Čili je patrné, že tam změna je. Je tam jistý trend. Ty tři experimenty, co jsem dělala, trvaly každý týden a vstávala jsem k ním i v noci a bylo toho docela hodně, ale každý se lišil trošku experimentálními podmínkami. Ale ve výsledku, jak vidíte, tak reagovali ve všech případech velmi podobně. A ze z toho tedy usoudit, že tam je úplně odlišná forma interakce mezi tou sondou THT a beta-amyloidem, než byla u inzulínu. Čili já jsem vlastně přišla na něco úplně jiného, než jsem původně zamýšlela. Sice se to nedá využít pro detekci rané fáze agregace, ale zjistila jsem tím nové věci o sondě tioflavin T. A to je také hodnotné, protože tato sonda není používána jen pro amyloidy, ale například se loni objevil článek v Nature, že tato sonda u nějakých organismů zpomalovala procesy stárnutí, takže určitě má smysl jí zkoumat a já doufám, že tyto mé poznatky se podaří, právě sepisuji článek do odborné publikace. A nyní již k druhé experimentální části, a to k membránovým interakcím beta-amyloidu. Používala jsem modelovou membránu s jednoduchým složením, dobře známý systém, abych zbytečně věci nekomplikovala, a do ní jsem začlenila fluorescenční sondu Laurdan, která umí reagovat na změny polarity nebo rigidity té membrány. Čili když přijde nějaký cizorodý vliv a například tu membránu nějak rozruší, tak když detekujeme fluorescenci Laurdanu, tak vidíme v těch parametrech nějakou změnu. Tímto cizorodým vlivem právě může být i beta-amyloid, takže já jsem ho přidávala, ty agregáty v různých stupních zhlukování, a zkoumala jsem, co udělá s tou membránou pomocí fluorescence Laurdanu. Tak to vypadají mé výsledky. Jsou krásně barevné a jich strašně moc a bohužel nemám čas se tu nad nimi zastavovat, ale každopádně použila jsem 5 různých přístrojů a každopádně z nich plyne, že tato neutrální membrána, kterou jsem použila jako model pro neuronovou membránu, takže že beta-amyloid na ní nepůsobí, nerozruší, neudělá do ní žádné díry, nezmění nějaké vlastnosti. A toto je dobrým odrazovým můstkem, protože opravdová membrána neuronu tak je negativně nabitá a má mnohem složitější kompozici. Takže se i objevuje teorie, že interakce beta-amyloidu s membránou je na základě elektrostatické povahy, což by se dělo s těmi mými výsledky. Takže dalším krokem je rozhodně vyzkoušet složitější membrány, víc podobné těm, které jsou opravdu v našem mozku. Závěrem bych tedy ráda shrnula, že jsem provedla 2 typy pokusů, abych zjistila, co se děje při té agregaci beta-amyloidů a jak interaguje s membránami. A v té první části jsem zkoumala samotný proces agregace a přišla jsem na něco úplně jiného, než jsem chtěla. Přišla jsem na vlastnosti té sondy tioflavin T. V té druhé části jsem zjistila, že mnou udělané membrány nereagují tedy s beta-amyloidem. Tyto poznatky tedy bohužel jsem Alzheimerovou chorobu nevyřešila, nepřišla jsem na to, proč vzniká, ale snad budou hodnotné k výzkumu Alzheimerovy choroby a snad se je podaří publikovat. Děkuji za pozornost. To je vše. My děkujeme také. Tak, rozhodně odbornost byla. Otázky od poroty. Pan profesor Šafařík.
Mě tam zaujalo to vaše schéma, kde jste uvedla, že viskozita spouští fluorescenci. Je to tak, jo? Porozuměl jsem tomu dobře. Ale v takovém případě by to bylo jedině, že byste měla věci v pohybu. Jo? Že by to, máte to tak v pohybu? Nebo? To jsem možná se špatně vyjádřila, ale viskozita ta jenom ovlivňuje ten proces fluorescence. Tedy při pohybu tekutin tedy se projevuje viskozita. Takže možná tak, bylo nedorozumění z mé strany. Já jsem tím chtěla vyjádřit, že když například máme tu sondu ve viskózním prostředí, tak její spektrum bude nějak posunuto oproti, kdyby ta sonda byla v nějakém méně hustém prostředí, méně viskozním. Viskozita, hustota, tak, to jsou úplně odlišné méně pojmy. Dobře, děkuju. My taky. Já bych chtěl jenom poděkovat za tu prezentaci. Zase jsem se jednou připadal jako doma, myslím tedy u nás Davicích na chemii, protože to bylo velmi blízké. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli to vaše stanovení nemůže být rušeno nějakými jinými látkami, jak je to specifické, nebo... Teď myslíte ten první experiment? Ano, ten první. Ten tyoflavin T. Tam ty podmínky byly kontrolovány, byly stabilní, teplota byla stabilní. Všechny ty věci, co by se mohly měnit, tak jsem se snažila, aby se neměnily. Takhle mě napadlo spíš, kdybyste měla nějaký reálný vzorek biologický, že? Tak to je smetiště svým způsobem. Tak jak myslíte, že by to dopadlo? Jestli byste byla schopna to stanovit taky, tak jako teď. Myslíte, ten tyoflavin T, jestli... No to se právě používá i v normálních vzorcích mozkové tkáně k detekci, že tam ty fibrily jsou. Ale... Je to specifická nějaká sonda, která... Dobře, na ty amyloidy. Už nebudu zdržovat, to je příliš odborné. Já jsem viděl tady, slečna vedle se tvářila na tu chemii tak trošku... Typicky. Díky moc. Tak otázky ještě od poroty. Chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat? Otázky z publika, prosím, počkejte na mikrofon. Prosím pěkně, mě by zajímalo, proč jste rovnou nezvolila tu přirozenou přírodní formu těch membrán, to znamená těch nabitých, proč se postupovalo tím způsobem, že v prvním kroku šlo o tu neutrální membránu nebo neutrální membrány? Tak protože jsem chtěla postupovat od jednoduchého systému ke složitému, kde v tom složitějším systému tam může být mnohem více vlivů, které působí na to. Takže já jsem nejdříve chtěla charakterizovat dobře jakoby to, co je dobře známé, tu membránu, a co se tam s ní děje, a potom až v tom dalším kroku by bylo ten systém celý zesložitit. A jak to prosím vás pěkně souvisí s tou Alzheimerovou chorobou, protože podle mých informací jsou hlavní příčinou hliníky nebo hliníkové sloučeniny vzniku Alzheimera a působení na lidský organismus. Zaměřovala se třeba tímto směrem, nebo se zůstávala na té buněčné úrovni pouze vyvolání těch vlastně změn membrán nebo prostupu membrán? Tak je hodně teorií, co tedy může zapříčinovat Alzheimerovu chorobu, a jenom v naší laboratoři tak ten třeba kolega zkoumal vliv nějakých těžkých kovů, který by to mohl způsobovat. Ale toto je ta amyloidní kaskáda, kterou jsem ukazovala, ten proces agregace, tak to je hlavní teorie, a že to způsobuje membrána, tak to jsou interakce s membránou, tak to je jedna z posledních hypotéz. Jinak ještě na závěr takový dotěrný dotaz, jelikož jste nebyla představena filmově, z jaké instituce nebo z jaké vysoké školy jste nebo působíte? Jsem z Českého vysokého učení technického, z fakulty biomedicínského inženýrství. Kladno. Děkuju. Děkujeme moc. Ještě nějaký dotaz?
Tak prosím. Já tady trošku tady naruším tu odbornou diskuzi, protože jsem se tolik nechytal. Ty cizí pojmy jsem docela ignoroval, ale až se na to podívám doma ještě, až se na to doma podívám ještě jednou, tak potřebuji vědět, co to je sonda. Já jsem si to nedokázal představit a to bylo jako dost zásadní. Tak to je vlastně ta to fluorescenční barvivo, ta molekula, kterou použijeme jako sondu do nějakého prostředí, aby jsme ho vyzkoumali. Čili jakoby takového špeha. Jestli to stačí, tak... No, úplně nevím. Možná nějak jako to ilustrovat, jako jak to vypadá v praxi, nebo... Ilustrovat v praxi? Ježiš. Třeba tady... To je perfektní, to už začíná. Jo, tak, takhle je ta dvojvrstva membrány. A já tam dám tuto fluorescenční molekulu, kterou já znám, jak reaguje na určité změny podmínek. Například, když se změní polarita hned v jejím okolí. Takže ji tam takhle zasunu. A když pak třeba ta membrána se nějak roztrhne nebo nějak kus odletí nebo prostě se změní tam ty podmínky hned v tom okolí bezprostředním té sondy, tak se změní ta fluorescence její. Ona na to reaguje. A jelikož já pomocí té spektroskopie detekuji tyto změny fluorescence, tak zjistím, že tam právě proběhlo takovéto nějaké odtrhnutí. Čili jsem vysondovala takovouhle změnu. Nevím, jestli jsem pomohla, ale... Děkuju moc. Já jsem byl to křičící dítě tady, takže teďka je mi to už naprosto jasný. Díky. Tak snad aspoň trošičku. No. Děkuju. My taky děkujeme. Samozřejmě Markéty prezentaci si budete moci pouštět znovu a znovu na HN Dialog už příští týden. Tak díky moc, Markéto, za skvělou prezentaci. A... Čeká nás úplně závěrečná prezentace se velmi zajímavou problematikou, kterou nám přijel prezentovat Český Budějovic Miroslav Bartyzal. Pojďme na medailonek. Při více algoritmizace se používají vývojové diagramy a já jsem vytvořil nástroj, který pomáhá vytvářet tyto diagramy a příjemňuje život žákům a vloče práci učitelů. Kdo máte rádi simplicitu, jednoduchost, určitě se přijde podívat. Tak, Míra tuto práci obhájil v rámci oboru informační technologie ve vzdělávání na Jihočeské univerzitě v Českých Budějovicích. A dlužno podotknout, že jeho aplikace se stala hitem mezi studenty. Takže přejeme mu, aby nám to zvládnul nastínit během těch 9 minut. V tuto chvíli se ještě, protože bude k tomu potřebovat vlastní počítač, tak přepojí kabely a vypadá to, že jsme tam. Předávám ti slovo, Míro. Tak, dobrý den. Jenom bych naladil tu hlasitost. Na střední škole jsme měli vývojové diagramy. A bylo to fajn, je to takový přehledný způsob, jak znázornit algoritmus. No a algoritmus, to je takové těsto, teda chci říct postup, jak toho těsta dosáhnout. A nemusí to být jenom to těsto. Algoritmus v informatice chápeme jako posloupnost kroků v programu, které vedou k dosažení určitého výsledku. A tady zrovna jeden takový algoritmus v podobě vývojového diagramu máme. Zde vidíme cyklus přidávání 6 vajíček. Zde máme-li chuť, přidáme i hrozinky. Není to tak těžké, ta algoritmizace, že ne? Horší je to ale s vytvořením takového diagramu. Určitě jste si všimli, že tenhle diagram je vytvořený ručně na papír tuškou, ale v realitě vypadá mnohem hůře. Tento vypadá docela hezky. Tady už to tak přehledné není. Proč je to tak? Protože to řešení nejde trefit úplně na poprvé. To nejde. Ani v Google, ani v Apple to nedokáží.
Podívejte, tady měla být jiná hodnota, tady to mělo být přehozené, tady zase neměl být cyklus, ale podmínka. Vlastně celé je to špatně. Jak to teda ty školy dělají? Jak se stavují diagramy? A používají je vůbec? Těmito otázkami jsem se zabýval ve svém průzkumu. Zúčastnilo se ho celkem 26 středních škol z různých koutů republiky. A v jedné z otázek jsem se ptal, jaký software, pokud nějaký, dané školy používají pro sestavování vývojových diagramů. Odpovědi mne tehdy trochu zarazily. Ukázalo se totiž, že ačkoliv všechny dotazované školy vývojové diagramy ve výuce používají, zdaleka nejčastější řešení, jak ty diagramy sestavují, je buď pomocí, je buď tuškou a papírem, nebo tabulí a křídou, anebo pomocí Wordu. Určitě už jste, nebo vytvářeli už jste někdy diagram ve Wordu? Ono není o co stát. Když už konečně všechny ty symboly vytvoříme, opatříme textovými poli a správně je propojíme, tak už nám dávno zazvoní. A to nemluvím o případných dalších úpravách, když chceme nějaký symbol přesunout z místa na místo, tak celý diagram se nám roztrhne. Jak to teda zlepšit? Já jsem v rámci své práce měl vytvořit počítačovou aplikaci pro podporu výuky algoritmizace na našich školách. A dal jsem si za úkol všechno změnit. Chtěl bych odprostit žáky učitele od starostí ohledně formátování diagramu. Chtěl bych, aby bylo možné vývojové diagramy sestavovat přímo při vyučovací hodině, aby bylo co nejjednodušší a umožnil tak žákům soustředit se na řešení dané úlohy, na nalezení toho správného algoritmu. A to mě přivedlo k myšlence naprogramovat layout. Layout, který by se o všechno to formátování postaral za nás. Tak, dostale povídání, já vám teď předvedu, jak to vlastně celé funguje. Zde vidíte, že mám vytvořený základní diagram. A když se teď přepnu do takzvaného editačního režimu, tak si můžete všimnout, že mezi těmi symboly se mi znázornil takzvaný vkládací bod. Ten vkládací bod označuje místo, kam se vloží symbol následující, který já vyberu z této škály vlevo. Když teď například budu chtít vložit symbol zpracování, on se mi tam opravdu objeví, a to právě na tom místě, kde byl označený ten vkládací bod. Zároveň se mi body vytvořily dva nové, a tak můžu pokračovat. A když teď vložím tuto podmínku, tak vidíte, že mi byla vytvořena i s patřičnými spojnicemi. A to automaticky, já jsem se nemusel jako uživatel vůbec o nic starat. Zároveň si všimněte, že to označování se děje vždy párově. Vždy symbolizuje to ta modrá barva a to mi zaručuje to, že kdykoliv budu jakýmkoliv způsobem editovat ten text toho symbolu, tak ta aplikace je stále připravena na vložení symbolu následujícího. To znamená, že když to budu chtít vložit vstup výstup, tak se mi tam opravdu vloží a jsem nemusel k tomu podniknout žádnou další akci, žádné klikání do toho plátna. Tak to já tady budu moct pokračovat, jakkoliv se mi zlíbí a ten layout se za mě vždycky postará o ten výsledek. Zároveň při tom sestavování můžu použít klasické kopírování a vkládání, anebo využívat kroků zpět a vpřed a všechno tak vrátit do původní podoby. To by byl teda jeden způsob, jak ten diagram můžu sestavit. Další způsob je ještě rychlejší. Představte si, že jsem nějaký pan učitel na střední škole a chtěl bych žákům představit nějaký algoritmus, který jsem naprogramoval v některém z programovacích jazyků. Já si stačí potom označit takhle ten zdrojový kód, skopírovat ho a vložit do patřičného formuláře toho programu. A ta aplikace se pak za mě postará o to vygenerování toho diagramu, a to i s patřičnými komentáři, které v tom kódu byly obsaženy. To ale není zdaleka všechno, co s tou aplikací můžeme dělat. Já si teď načtu nový projekt. Je to algoritmus, který hledá největšího společného dělitele ze dvou čísel. Teď se přepnu do takzvaného animačního režimu. V tom animačním režimu, jak vidíte, se mi změnilo plátno na tmavě šedé. Je to kvůli tomu, abychom navodili atmosféru, že teď to přijde, teď si vyzkouším ten algoritmus, jestli jsem ho teda správně sestavil.
Jak již teda jsem napověděl, tento režim slouží k tomu, abychom ten algoritmus odladili, přišli na případné chyby. Já teď budu moct pokračovat různými způsoby. Jedním z těch způsobů je krokování, kdy postupně odkrokuji algoritmus, až se dostanu k nějakému místu, které je zajímavé, anebo k nějakému výsledku. Na to ale máme málo času, takže já teď vytvořím tady v tom místě breakpoint a spustím algoritmus rychle. Do proměnné A dám 5, do proměnné B dám 40 a vy vidíte, že se mi ten algoritmus takto rychle provedl. Zároveň vidíte, že ty symboly se různě obarvují podle počtu svých aktivací. A já už teď mohu říci, že tyto horní symboly a tady vlevo byl algoritmus pouze jednou, ve prostřed se algoritmus pohyboval vícekrát a vpravo tady nebyl vůbec. Zároveň se mi nad těmi symboly objevují tzv. Mezivýpočty, která potom můžu srovnávat tady s proměnými vlevo. To by byl tedy jeden způsob, jak ten algoritmus mohu projet. Dalším způsobem je animace. Animace byla vytvořena tak, aby byla co nejatraktivnější, aby působila hezky a žák se na ní mohl třeba i těšit. To znamená, že teď vidíte, že ta indikační kulička, která nás provádí tím diagramem, že různě svítí, září a má jakýsi vliv na ty okolní symboly. Tak. Aplikace měla prozatím možnost vyzkoušet celkem 5 škol. 2 z nich se přímo podílely na testování a ověřování vývojových verzí aplikace a poskytovali mi tak zpětnou vazbu. A ty 3 zbývající mají již aplikaci aktivně nasazenou ve výuce. Všechny tyto další školy projevily o aplikaci zájem v rámci zmíněného průzkumu. Já se tak moc těším, až jim v létě během prvního šíření aplikaci poskytnu. Jak je to tady s ohlasy? K mé radosti jsou všechny pozitivní. Aplikace je chválena pro její intuitivnost, rychlost, originalitu. Nejvíc mě ale těší to, když mi učitel řekne, že aplikace je mezi studenty oblíbená a že je s ní baví pracovat. To je pro mě ta největší odměna. Děkuji za pozornost. My děkujeme za velké oživení a porota má šanci se na cokoliv zeptat. Ohromně jste mě potěšil. A já jenom připojím jednu věc. Totiž počítačová technika a zvláště grafika nám dala do rukou ohromný nástroj jednak pro tu tvorbu a jednak pro to věcem rozumět, věci předvídat. Ve svém oboru v termodynamice studentům vykládám termodynamické diagramy. Pracovní diagram, tepelný diagram, chladírenský diagram a říkám strašně důležitou věc, že když tadyhle tomu porozumějí, pak rozumějí, co se v těch strojích děje. A i při té informatice, když tvoříte tadyhle ty diagramy, dovedete si představit, co se v tom počítači děje. Je to tak? Určitě, když tvoříme ty algoritmy, tak nás to evokuje i k tomu, abychom mysleli jako ten stroj. Je to tak, děkuji za poznámku. Já se připojuji k panu kolegovi, taky jste mě potěšil. Ta většina mých vývojových diagramů vypadala jako ten varovný příklad, který jste tam měl. A já bych se zeptal, pro jak staré žáky je to vlastně určené, z kterých tříd? Já teď nemám přehled, co se děje na základních školách. Já jsem se zaměřil na studenty středních škol obecně, ale ta aplikace není využívána i na naší univerzitě v rámci výuky algoritmizace. Takže já se nedivím vůbec. Já bych využíval taky, kdybych učil algoritmy, ale takže já můžu jenom gratulovat. Děkuji. Další dobrý ohlas a můžeme se pustit i klidně do nějakých dotazů. Jestli máte porota, publikum, prosím. Děkuji. Já se jmenuji Vašek a chtěl bych se zeptat,
Všiml jsem si, že umí to parsovat Pascal. Mm-hmm. A chci se zeptat, jestli to neuvažuješ ještě o nějakých dalších jazycích, protože přece Pascal není to nejnovější výkřik. Cčko si myslím, že by bylo třeba zajímavější, ale tak jestli je tohle v plánu. Mm-hmm. Rozhodně, já jsem původně zamýšlel implementovat ten Pascal a dále Javu, ale protože mi potom už nezbývalo tolik času na dokončení té aplikace, kolik jsem si představoval, tak jsem zvolil jen ten Pascal a to bylo právě založeno na tom průzkumu, kdy jsem zkoumal, jaké jazyky se na školách učí, kde teda vyhrál ten Pascal pořád. A rozhodně počítám s tím, že bych to v budoucnu rozširoval, protože ta aplikace je na to připravena. Dobře, děkuji. Tak jo, my děkujeme moc za krásnou prezentaci. Poslední slovo, chcete někdo ještě cokoliv dodat? Tak pokud ne, velký potlesk pro Míru, díky moc. Tak porota to teď bude mít poměrně hodně složité, protože se má rozhodnout mezi 5 krásnými prezentacemi, každé z jiného ranku, tak trochu a přesto spojený s technickým oborem. Vaším úkolem bude to samé. Na začátku jste dostali takový hlasovací lístky. Ty teď v prvních 5 minutách pauzy, prosím, použijte, vyberte jeden z nich podle prezentace, podle čísla prezentace, která vám přirostla nejvíc k srdci a hoďte je, prosím, tamhle do krabičky. Tak, příkladně to teď dělá slečna v černé halence. Berte si z ní, prosím, příklad a občerstvěte se. Za 10 minut pokračujeme.
Vyhlášení. Budeme dneska vyhlašovat dohromady tři věci. První věc je ta, že jsme tímto projektem chtěli, aby jsme se začali tak trochu mezioborově družit. Myslíme si, že to dává smysl, když humanitní vědci vidí, co dělají přírodovědci, technici vidí, co dělají ekonomové a obráceně. Proto bych sem rád pozval takovou maminku tady celého Era světa, Veroniku Paříkovou, jestli by sem přišla za náma. Veroniko, vylosujte nám, prosím, tři výherce tohohle družení. Protože jsme nezjišťovali v rámci ochrany osobních údajů jejich křestní jména a příjmení, tak budeme znát jenom e-mailové adresy. Tak, můžeme to vyhlásit klidně na mikrofon, jenom tu e-mailovou adresu. Tak to bude zajímavý. Dobrý večer. Moc jsem moc ráda, že jste tady a že jsme se potkali a děkuju organizátorům za úžasnou akci. A výherci se stává e-mailová adresa hanzalm88@gmail.com. Tak je tady hanzalm zavináč. Hanzalm88. Dobře, přejdeme k dalšímu. A další výherce se stává Míša Krepsová. Aha, tak kkrepsova@seznam.cz. Už jsem myslela, že to bude zaměstnanec Era světa. Tak. To bychom museli vylosovat někoho jiného. Tak kkrepsova. Gratulujeme. Gratulujeme. A předáváme tady pozvánku na kávu do Era kavárny. Tak. Ta je teda dole. Ta je dole. A další je matouš.r@email.cz. Tak matouš.r@email.cz. Nevypadá, že tady je ta osoba, ani e-mailová adresa. Čili my to samozřejmě předáme. V rámci tadyto obrovýho družení šlo o to, že jsme sbírali razítka našeho maskota, tohle pejska, vlastně organizátora celé téhle akce. A každý, kdo se zúčastnil alespoň dvou tady těch meetingů, tak mohl vyhrát pozvánku do kavárny a nějakou útratu tam. Děkuju moc, Veroniko. Já taky moc děkuju a gratuluju všem výhercům. Tak, kdo vyhraje cenu publika, se dozvíme od Míši Krepsové. Sestry, představená už byla. Takže dobrý večer. Já bych ráda předala roční předplatné Hospodářských novin Miláčkovi publika a tím je prezentace číslo 3. Tomáš Kořínek. Tak já moc často nic nevyhrávám, tak nevím, co se v takových situacích dělá, ale určitě bych chtěl poděkovat celému publiku, že hlasovali pro mě. Nebyl jsem se tím úplně jistý, tak děkuju, že jste mi dali motivaci, že se vám to líbí, protože proto budu dál tu aplikaci vyvíjet. Děkuju. Děkujeme. Děkujeme. Kdo vyhraje 10 000 na své studijní cesty a krásný baťoch od Era světa, to nám řekne Šárka Ostermanová. Tak děkuju moc. A když skončí prezentace, tak se všichni uvolní a nastává terno pro porotu. Protože nás dneska bylo 5, tak to byl docela lítý boj. A trvalo nám to docela dlouho. A každopádně mám tady od vás takový vzkaz. Myslím, že jste určitě vyhráli všichni, co jste tady dneska vystoupili, protože už to po práci s tím mikrofonem, s publikem a s prezentací je docela velký úspěch a myslím si, že je to pro vás dobrá zkouška pro to obhajovat ty vaše znalosti a objevy dál.
A také bychom chtěli moc poděkovat publiku za dotazy a za to, že pomáháte tady vystupujícím v tom, aby to zvládli, a za celkovou podporu tomuto projektu. No a také bychom chtěli poděkovat Vojtěchovi, který nás tím celým pořadem provází, protože díky tomu to určitě všechny baví a jsme tady rádi. Abych už přistoupila k tomu, kdo teda po tom boji, po kterém se ještě teďkon stírá krev dole a v kavárně, kdo to vyhrál, tak bych moc chtěla pogratulovat a prezentaci číslo 5 a Miroslavu Bartizalovi, který od nás za svou vynikající diplomovou práci získává symbolický batůžek z 10 000 na další studijní cesty. A moc mu gratuluju jménem celé poroty a asi publika. Já vám hrozně moc děkuju, já jsem teď trošku v šoku, ale chtěl bych hrozně moc poděkovat mojí přítelkyni, že mi dělala společníka při vytváření té mojí prezentace. Bylo to docela dlouhý. A chtěl bych taky moc poděkovat mým soukupníkům tady v řadě, protože ty jejich prezentace byly taky úžasné. Já jsem hrozně moc je rád vyslechl a byla tam cítit ta inspirace, ta inovace. A taky bych chtěl poděkovat vám v publiku, protože jste mě při té prezentaci hodně podrželi, já jsem tam měl výpadky a byl jsem nervózní, takže děkuju. Díky moc za další skvělý večer, bylo to opravdu příjemné, inspirativní, tak jak diplomky na stojáka mají být. Nyní bych vás rád pozval na další, nechci říct ročník, protože pokračujeme už v říjnu. Každý, kdo jste teď navnazený z toho projektu, můžete přihlásit svou práci do konce října. Sledujte www.facebook.com/diplomkynastojaka nebo www.diplomkynastojaka.cz. Zůstaňte naladěni a především se dobře bavte dnešní celý večer. Díky moc ERA světu, skvělému týmu, který nás tady nechal. Myslím si, že to není samozřejmost, takže ještě na závěr jeden potlesk pro ní a pak pokračujeme v networkingu.